za hořický tým, tam vidím Patrika Polůka, Kevina Dvořáka, Tomáše Brnera, vidím si tu Romu Neskočil Vytrovic. A hned na první útoku je hořická sestava úspěšná, takže 1-0. Máme možnost sledovat Lukáše Vatavu, Filipa Hokera a Tomáše Ryženského. Tak tato výměna myslíme letovky hráčů Radomyšle, ledu první setu odvety trojic 2-1. Thank you.
nahozením lovřický kapitán David Dvořák. Lovřice si opět vyrovnaně svůj stranou, vedou 6-5. Ledovou 1-0.
končí, opět je prostě Mořic. A úspěšný útok a hudra za nádi Mořic Hanova. Technické zakončení Tomáše Brnera a máme tu hlíní ve druhém setu podle Titovic 3-2. Trenéři dělají obrovu, co mohou. Prošel Tomáš Ježický. Nahradí toho jiný Tomáš. Takovým úderem našel nepokrytě místo a Modřice si takový mají vedení v druhém setu 5-0. Thank you.
tentokrátu zvládl, uměstil svůj skoč do prostřed a stížuje na 5-7. Zvyšuje na 8-5 pro Modřice. Do toho utkání na 1-1.
budeme svědky třetího rozhodujícího setu od 5-5. Rozhodujících setů a dochází ke střídání v týmu Mořic.